Vítejte na mém minecraftáckém kanále. Doufám, že si užijete toto video. Kamarádi a já budu natáčet spolu s mými kamarády, kteří jsou Enkorak, Boj nekončí, Jacob, s fanoušky a s nějakými výjimečnými hosty. Jinak moje pravé jméno je Samuel. Kamarádi mě říkají Samík. Ale můžete mi říkat Sušenko. Tvorba a projekty. Budeme tvořit Minecraft videa, jak typu Minecraft filmy, jako je například XMP, to je příklad, nebo různé soutěže, mody, hardcore možná. Jo, a mám ještě jeden na YouTube kanál. Většinou, když máte jeden YouTube kanál, tak je větší šance, že dostanete ban. Protože když streamujete a fanoušci třeba napíšou něco velmi vulgárního a vy to můžete přečíst na streamu, máte po kanále. Takže si radši streamovací kanál dávám zvlášť. Vlastním Discord server Creator Family. Jde o Discord server, který je určen pro malé tvůrce, kteří začínají s tvorbou a potřebují pozbírat svoje první fanoušky. Můžou si tam sdílet i svoje výtvory, které vytvořili, edity a různé výtvory. Pravidlo je, všichni jsou rovni. Závěr videa. Napište prosím zpětnou vazbu, jak se vám video líbilo, kvalita, co byste doporučili a tak dále. Doufám, že se vám video líbilo, mějte se sušenkově a pápa.